Hluboko v bažinách se něco hýbe. Voda se pomalu vlní. Pár očí těsně nad hladinou vody pozoruje a čeká. Toto je svět krokodýlů, tvorů starých jako sám čas. Krokodýly jsou fascinující zvířat, jsou to úžasní lovci, jsou důležití pro své prostředí. Pojďme se dozvědět více o těchto úžasných plazech. Krokodýly jsou stvořeni pro život ve vodě. Jejich štíhlá těla se snadno pohybují vodou. Jejich silné ocasy je pohánějí. Jejich oči a nosní dírky jsou umístěny vysoko na hlavě. To jim pomáhá zůstat skryté při lovu. Jsou velmi dobře maskovaní a snadno splynou se svým okolím. Krokodýly jsou trpěliví lovci, čekají na svou kořist. Útočí rychlostí blesku. Jejich silné čelisti se zavřou s neuvěřitelnou silou. Krokodýly jedí ryby, ptáky a savce. Jsou to oportunističtí jedlíci a využívají jakoukoliv dostupnou kořist. Krokodýly jsou klíčoví pro zdraví mokřadů, regulují populace kořisti, udržují ekosystém v rovnováze. Jejich nory poskytují úkryt dalším zvířatům. Krokodýly jsou indikátorové druhy. Zdravá populace krokodýlů naznačuje zdravý ekosystém. Část 5. Věděli jste? Krokodýly jsou fascinující tvorové s jedinečnými vlastnostmi. Věděli jste, že krokodýly dokážou zadržet dech déle než hodinu? Mají v srdci speciální chlopeň, která to umožňuje. Jo? A krokodýly polikají kameny. Tyto kameny jim pomáhají rozmělnit potravu v žaludku. Část 6. Starověcí plazy, moderní hrozby. Krokodýly existují miliony let. Přežili dokonce i dinosaury. Bohužel nyní jsou ohroženi kvůli nám, lidem. Ztráta přirozeného prostředí, znečištění a lov ohrožují jejich přežití. Musíme jednat hned, abychom zachránili tyto nádherné tvory. Část 7. Ochrana obrněných architektů. Ochranné úsilí je klíčové pro přežití krokodýlů. Ochrana jejich mokřadů je prvořadá. Je důležité vzdělávat lidi o krokodýlech. Snížení konfliktů mezi lidmi a divokou zvěří je zásadní pro jejich dlouhodobé přežití. Část 8. Spolupráce. Klíč k ochraně. Můžeme sdílet planetu s krokodýly. Musíme respektovat jejich prostor. Musíme je obdivovat z bezpečné vzdálenosti. Pochopením krokodýlů můžeme přispět k jejich ochraně. Část 9. Budoucnost pro krokodýly. Krokodýly jsou úžasní tvorové, hrají klíčovou roli v ekosystému. Spoluprací můžeme zajistit jejich přežití. Chraňme tyto starověké plazy pro budoucí generace.